není náhoda, tohle je cesta. Vasail Team, go! Nepřišel jsem pro hluk, ani levnej hype. Hledal jsem lidi, kde růst není jen like, kde tě netáhnou dolů. Řeč má strachem, když spadneš, zvednou tě, jdou s tebou dál v tahu. Tady se nečeká, že něco spadne z nebe, tady se maká na výsledku krok za krokem sebe. Každý stream má smysl, každý den má váhu. Jsem tady, protože tady se hraje na pravdu. Proč jsem tady? Protože růst, Vasail Team, Gold Star, žádnej boost, ale cool. Jsou to lidi, ne sliby, je to cesta a směr. Když máš tým za zády, nejde, už není fér. Proč jsem tady? Odpověď znám, když se roste a vydělávat dnes ne, někdy pak. Respekt Denisu, Vasailovi jasná věc, vidění, podpora, systém, nekec. Dává šanci lidem, co chtějí, ale váznou. Rozsvítí oheň, co skoro zhasnul. A Dima Ulik, velký respekt. Pomáhá lidem růst krok po kroku bez efekt. Mě dal plán, směr, pevný základ. Ukázal, že když chceš, výsledek máš. Proč jsem tady? Protože růst, Vasail Team, Gold Star, žádnej boost, ale cool. Jsou to lidi, ne sliby, je to cesta a směr. Když máš tým za zády, nejde, už není fér. Proč jsem tady? Odpověď znám, tady se roste a vydělává dnes ne, někdy pak. Moje story je čistá, žádnej kour, žádnej trik. Dima mě vytáhl na $50 denně fix. Pak mě vzali do Vasail Team, Gold Star. Jak přesednout z kola rovnou dojetu start. Rozjezd, víra, tlak šel nahoru. Víc než $100 denně, žádná pohádka. Realita bez cenzury, za pár týdnů level 2 hotovej. Když máš tým, rosteš rychleji, jasnej play. A vidím kolem sebe, jak roste celý tým. Někdo $20 denně, první win. Někdo 100 denně, novej horizont. Hlavně je pohyb, dnes na to je náš front. Tady se lidi nedělí na slabý a silný. Tady se pomáhá těm, co chtějí být aktivní. Když to drhne, rozebrat, pomoct žít spolu. Nešazovat ego, ale držet kontrolu. Tohle není štěstí, to je prostředí, kde úspěch jednoho táhne ostatní. Od streamu k summitům, od řeči k činům. Jsem tady, protože tady se vyrostli